Já jsem a maminka tatínek Merlin. Malý koupit nové auto. Juchu, juchu, jedeme. Oh, yes. Pojď. Já jedu radši pěšky. Ještě. No, tak jedna z té. Jdeš jako slanina, ale prosím tě. Bum, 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 bum. Co se to tady zase děje? Jo, protože jsi tupé jak poleno. Prosím tě. Jo, jo. Kouknu, ježišmarja. Co jste s tím dělali, s tím autem? Pro boha, černo. Dávám tuto nový auto. Ty takhle zmáčkne to červené tlačítko. A ty z toho letní auto. Dobře, ale musíme jet, musíme jet. Jar, dejte mi ty prachy. Takže, co to říká? Malíko, malino. Ne, jsi dal zelený. Nic. Teďko jsme modré. Uj. Zase. Ježišmarja, to... to... Ne, zač... Proč... Zavřeme kapotu, ne? Zavřeme... Če... Hlačítko... To, ne... Zase. Je, už je zase sluníčko. No, neotevírejte tu kapotu. Sakra, nemáme benzín. Ježišmarja, tak pojedeme na naftu. Tak už to mají opravené. Jo, ježiš, dobrý den, tak tady ho máte. No, ale to je málo, málo, chápeš to, málo, málo. Konečně máme zase to červený prase. Jo, jo, to jsme si koupili ještě jednou tebe, že jo? Prosím tě, drž pusu, jo? Malino, tut tut. Vyrobila společnost Čivavka.cz.